Let's go!
ještě si budou stěžovat, vyhráli a budou si ještě stěžovat. Černošci. Trošku menší vyjádření, co se tam dělo. Takže po tom prvním gólu, co jsme tam dostali, tak ten Černoch, tak šli slavit ke spartianskému kotli. No tak ať se ani nediví, že tam byly nějaký rasistický urážky. Asi minutu tam stáli u rozhodčího pomezního. A ještě nevím, jestli je to přesně tak, ale na konci ten rozhodčí Spartany nepustil na děkovačku, takže tam šel, dočkal se fanouškům omluvit, že je nepustili na děkovačku. A rozhodčí nepískal fauly, který měli být.